Dobrý den, milí diváci YouTube kanálu Krátce ze Zoo Praha. Vítám vás u další virtuální procházky. Dnes společně zavítáme do pavilonu velkých želv, kde budete moci pozorovat nejenom zástupce o něch velkých želv, ale také malé suchozemské želvy z takzvané želví školky, nebo třeba mladé varany komocké. No a čekat tu na nás bude také vrchní chovatelka plazů a skutečná odbornice na želvy na slovo vzatá, a to paní Nataša Velenská. Tento pavilon, jak už jeho název napovídá, slouží především velkým suchozemským želvám. A to želvám sloním a želvám obrovským. Želvy sloní se v přírodě nachází na Galapágách. My zde chováme konkrétně želvy sloní santakruské a želvy sloní pinzonské. Želvy obrovské byste potom v přírodě našli na atolu Aldabra. Nyní už vcházíme do pavilonu a jak vidíte, tak po levé straně se nachází ona malá expozice s mláďaty různých suchozemských želv, tedy takzvaná želví školka. Zde potom ve velké vnitřní expozici můžete pozorovat právě ony zástupce velkých želv. A naproti, tedy na pravé straně, potom velké terárium právě s mladými varany komockými. A kromě nich zde ve vodě, když budete mít štěstí, můžete zahlédnout také vzácný druh vodní želvy, takzvanou orlíci bornejskou. V zimním období pak můžete zde v pavilonu vidět ještě jednoho zástupce savců, a to kaloně rodrigéského, který obvykle visí někde tady na těch větvích. Jak už jsem zmínila, tak v tomto pavilonu chováme dva hlavní druhy, a to želvy sloní a želvy obrovské. To označení želva sloní je už ale spíše archaické. Dnes se totiž vědci kloní k tomu, že na každém galapážském ostrově žijí samostatné druhy, které pojmenovávají podle místa výskytu. A tak byste na jmenovkách v Zoo Praha našli označení želva pinzonská a želva santakruská. No a naší želvou pinzonskou je potom samec Antonio, který pochází právě z ostrova Pinzon. A poznáte ho podle dlouhého krku, který dokáže velmi dobře vytahovat. Na ostrově Pinzon, který želvy pinzonské obývají, totiž není na zemi tolik potravy. A želvy pinzonské proto okusují keře a sukulenty a musí se za nimi právě natahovat. A k tomu jim pomáhá sedlovitě vykrojený krunýř, který jim umožňuje vytahovat hlavu mnohem výše a dosáhnout tak na svou potravu. Naším zástupcem želvy santakruské je potom náš samec Eberhard. A Eberhard, na rozdíl od Antonia, má takový typicky kopulovitě klenutý krunýř. No a pochází právě z ostrova Santa Cruz, kde je dostatek potravy na zemi a místní želvy se tedy živí spásáním trávy. Eberhard je zároveň asi nejstarším zvířetem v Zoo Praha. Odhadujeme, že je mu už přes 90 let. Do Zoo Praha přicestoval v roce 1996, a to z Lipska. Eberhard není jen naším nejstarším zvířetem, ale zároveň také naší největší želvou. Jeho váha se totiž pohybuje v rozmezí mezi 225 až 240 kg. Díky tomu, že tu máme paní Velenskou, tak budeme moci za chvíli pozorovat naše velké želvy při krmení. No a to želví krmení a ten želví jídelníček u nás sestává především ze sena. To seno je nasekáno na takové menší části, a to proto, aby dlouhá stébla sena želvám nezpůsobila nějaké trávicí problémy. Želvy totiž seno již polikají celé, už ho nějak neporcují. No a dvakrát týdně potom želvy dostávají také nějakou tu listovou zeleninu, především v podobě čínského zelí nebo kadeřávku.
a ty se podávají zejména kvůli galapášským želvám sloním. No a dnes dostanou ještě dýni, která je pro ně takovou sezónní pochoutkou. Chovatelka dostane vždy na podzim třeba 50 kg dýně, které potom průběžně skrmuje. No a když už takto hezky pozorujeme naše želvy při krmení, tak by určitě stálo za to říci si něco o těchto nezaměnitelných zástupcích plazů obecně. Želvy jsou velmi starou skupinou, společně s dinosaury byly známy už z období druhohor, konkrétně z Triasu. A první želvy se objevily údajně již před 230 miliony let, podle některých výzkumů dokonce možná ještě mnohem dříve. No a jedná se o velmi dlouhověká zvířata, která se dožívají desítek let, u některých druhů dokonce i více než 100 let. Želvy se na světě vyskytují od mírného pásma až po tropické oblasti a podle způsobu života je můžeme rozdělit na suchozemské, semiakvatické a vodní druhy. Zatímco suchozemské želvy jsou zpravidla bíložravé, tak semiakvatické želvy se živí rostlinami i drobnějšími živočichy, no a vodní želvy jsou naopak více masožravé. Mořské želvy se pak živí hlavně korýši, rybami a jinými mořskými živočichy a třeba taková kareta obrovská se živí výlučně mořskými řasami. Velká diverzita pak panuje i v jejich velikosti, mohou totiž vážit od 100 gramů až po několik set kilogramů. No a prostředí, ve kterém žijí, odpovídá i tvar jejich krunýře. Zatímco suchozemské želvy mívají tvrdý krunýř, jehož hřbetní část, takzvaný karapax, je většinou nápadně klenutá, tak sladkovodní želvy mívají krunýř ploší a hladší, aby nekladl odpor při plavání. Výjimkou mohou být druhy, které na kořist číhají například na dně, a jejich krunýř je porostlý nejrůznějšími řasami a vodními rostlinami. Mořské želvy potom mají krunýř sploštěný a směrem k zádi se jim zužuje. Tento hydrodynamický tvar se hodí právě pro rychlé plavání a manévrování. Spodní, tedy břišní části krunýře, která je s horní částí spojená, se potom říká plastron. Mnoho dětí si myslí, že želva může ze svého krunýře vylézt, ale to samozřejmě není pravda. Želví krunýř je totiž srostlý s páteří želvy a s jejím pletencem lopatkovým a pánevním, tudíž z něj opravdu nikdy nevyleze. Čelisti želv, které, jak vidíme nyní, naše želvy používají při žvíkání dýně, jsou bezzubé a jsou kryté pouze takovými ostrými rohovinovými deskami. Ty jejich rohovinové lišty, zvané ramfotéky, jsou však poměrně ostré a tak, i když u želv nenalezneme pravé zuby, tak kousnutí želvou nebo spíše sevření jejich čelistmi může být velmi bolestivé. Potravu polikají želvy pomocí jazyka, ale oproti ostatním plazům ho nemohou vypláznout. Co se týče rozmnožování želv, tak všechny želvy jsou vejcorodé a svá vejce kladou na souši a o snůšku nijak nepečují. Mořské želvy často vylézají na břeh, a to ve velkých skupinách, aby nakladly vejce, no a samice se vrací každý rok často na totéž místo, kde se sama vylíhla. Dokážou tedy uplavat i několik tisíc kilometrů a v noci se orientují podle hvězd a poznají tak pláž, kam míří. Existují však také želvy, které kladou vajíčka přímo do vody a využívají postupného vysoušení bahna a opakovaného zaplavování. Toto známe například u želv korunkatých, u nich bylo díky chovu v Zoo Praha a díky následným pozorováním v přírodě zjištěno, že musí část svého vývoje prodělat vajíčka právě ve vodě. Takovou výjimkou, co se týká péče o snůšku, je pak želva dlaždicovitá, kde samice připraví hnízdní kupu a snůšku dokonce sama hlídá. Je to opravdu ale spíše výjimka, jinak, jak už jsem říkala, želvy o svoje snůšky nějak nepečují. Mláďata se líhnou z vajec za pomoci vaječného zubu a zpočátku je jejich krunýř měkký, teprve postupem času tvrdne.
Mnoho malých želviček zahyne krátce po vylíhnutí. Slouží totiž jako potrava různým mořským ptákům, kočkám, ještěrům nebo třeba krabům. No a vyhráno nemají ani tehdy, když se jim podaří dostat rychle do vody, protože i tam na ně číhají ryby. Když se želva dožije dospělého věku, tak potom v přírodě příliš přirozených nepřátel nemá, ale o to větším nepřítelem se jí stává člověk a různé jeho aktivity. Kromě nelegálního obchodu ohrožuje želvy třeba vysušování mokřadů nebo i vysazování některých nepůvodních druhů zvířat, které právě ničí snůšky vajec nebo rovnou požírají vylíhlá mláďata. Jak vidíte, tak želvy se tady v pavilonu také velmi rády koupou, a to v místních bazéncích. Ty bazénky nejsou naplněny studenou vodou, ale naopak vodou ohřívanou, která má až k 28 stupňům a tímto způsobem se tu tedy želvy vyhřívají. Kromě bazénků mají k nahřívání samozřejmě také lampy, pod nimiž je teplota až 55 stupňů. No a nyní už se podíváme na tu expozici vlevo, o níž jsem mluvila na začátku. Takto na obrazovce monitoru vypadá expozice, jako kdyby byla celá zalitá takovým zeleným světlem, ale není tomu tak. Toto způsobuje vlastně žárovka, která zde svítí a která simuluje našim želvičkám vlastně slunečný svit. No a my poprosíme paní Natašu Velenskou, zda by nám o této expozici něco řekla a zároveň nám pověděla také o tom, jaké druhy tady chováme. Rádku říkáme želví školka vlastně kvůli tomu, že tady jsou mláďata a tím, jak ty mláďata většinou se navzájem od sebe učí, takže když někdo si jde ochutnat míchanici, tak samozřejmě jdou i ostatní. Občas si tady ty mláďata obměňujeme podle toho, když už nějaké mládě hodně tady tu želví školku přeroste, jako vlastně tamhle želva skalní, tak už potom tady začíná dělat spíš neplechu a občas jakoby v uvozovkách šikanuje ostatní mláďata nebo můžou oni se trošičku zaleknout její velikosti. Takže my ty mláďata tady obměňujeme podle toho také, jak se navzájem snáší nebo ne. Takže v zázemí máme vlastně několik želvých školek a mláďata, která potom ukazujeme návštěvníkům, tak se tady obměňují. Takže ta plochá želva je želva skalní, tady je třeba želva tuniská, tady je už starší želva tuniská sourozenec, takový ty krásný želvy s hvězdami na krunýři jsou želvy hvězdnaté, my jim říkáme domácky hvězdičky a potom tady ty dvě nejmenší mláďátka jsou želvy texaské, které uvidíme, jestli se tady budou v té školce cítit dobře nebo ne, protože pokud by se tady necítili dobře, takže ještě dáme do zázemí a chvíli počkáme, než je budeme ukazovat. No a tady můžeme krásně pozorovat zblízka právě želvu skalní, kterou paní Velenská před chvílí zmiňovala. A jak vidíte, tato želva má opravdu unikátní krunýř. Díky jeho sploštělosti se dokáže vměstnat i do těch nejužších skalních štěrbin. Rozmnožování této želvy je poměrně náročné, daří se to jen hrstce zoologických zahrad a špičkových soukromých chovatelů. No a v Zoo Praha, jak vidíte, se nám daří právě tyto želvy rozmnožovat. Dospělé jedince potom můžete najít v pavilonu Afrika zblízka. Kromě toho, že je obtížné je rozmnožit, tak se jedná také o kriticky ohrožený druh, který v přírodě potkáme ve východní Africe, a to ve velmi rozdrobených a navzájem izolovaných populacích. Docela vtipné je jejich anglické názvosloví. V anglosaském světě si totiž právě díky svému plochému tvaru krunýře získali název pancake tortoise, tedy doslova palačinkové želvy. No a nyní se podíváme také na naše varany, kteří, jak vidíte, zvědavě vyhlíží, co se to právě v pavilonu děje. A jak už jsem zmínila, tak v pavilonu velkých želv můžete pozorovat mladé jedince. Ty velké dospělé potom naleznete v pavilonu Indonéská džungle. Varan komocký je opravdu mimořádně vzácný a mimořádně zajímavý ještěr. Jedná se o největšího, nebo lépe řečeno nejtěžšího ještěra na světě.
Oplývá pozoruhodnou sílou a jeho velká houževnatost a vytrvalost mu umožňují ulovit i tak velké zvíře, jakým je třeba buvol, takže mnohem většího živočicha, než je on sám. Najednou dokáže skonzumovat ekvivalent až 80% své vlastní váhy, no ale i díky tomu a díky pomalému metabolismu následně vydrží nejíst třeba i několik týdnů. No a i proto krmíme naše varany komocké v Zoo Praha právě co nejpřirozenějším způsobem, spočívajícím v podávání velkého množství potravy třeba jednou za 4 týdny. V přírodě je výskyt varanů komockých omezen pouze na souostroví Malé Sundy, například na indonéské ostrovy Flores, Komodo nebo Rinča. I to, že jsou endemity pouze takto malé oblasti, je determinuje k tomu, že jsou opravdu velmi ohroženým druhem. K takovým rizikovým faktorům pro varaní populaci patří samozřejmě různé přírodní katastrofy, které by se v dané oblasti mohly odehrát a které by vlastně bezprostředně zničily všechnu volně žijící populaci varanů komockých v přírodě. Můžeme jmenovat například vulkanickou aktivitu, zemětřesení, ale také ztrátu přirozeného prostředí, různé požáry. No a varany ohrožuje také pytláctví, tedy ilegální lov. O to více je potom důležitý právě chov v zoologických zahradách, které vytváří takzvané záložní populace. No a tady už vidíme dříve zmíněné kaloně rodriguezské, kterým se díky zbarvení jejich srsti také říká kaloni zlatí. Ti můžou mít rozpětí kolem 90 cm, patří tedy ke středně velkým druhům kaloňů. Vyskytují se pouze na ostrově Rodriguez v Indickém oceánu, ale v důsledku kácení lesů jsou zde zařazeni mezi kriticky ohrožené druhy. Situace kaloňů rodriguezských byla až tak špatná, že v 70. letech 20. století klesly jejich početní stavy v důsledku tajfunu na posledních asi 70 jedinců. Díky intenzivní ochraně a také díky chovu právě v zoologických zahradách se je však podařilo rozmnožit a dnes jich tak na světě žije téměř 2000. Kaloni přitom hrají v ekosystémech velmi důležitou roli, protože pomáhají opylovat stromy a také šířit jejich semena. Živí se totiž plody a právě semena těchto plodů potom společně se svým trusem roznáší. V pavilonu velkých želv bychom mohli strávit ještě desítky a desítky minut a stále by bylo na co se dívat a o čem vyprávět, ale já doufám, že i tato krátká prohlídka vás přesvědčila o tom, že tento pavilon má opravdu hodně co nabídnout. Určitě jej tedy nezapomeňte navštívit, až bude Zoo Praha opět otevřena pro veřejnost. No a já už vám nyní poděkuji za pozornost, přeji vám krásný den a budu se těšit zase u další virtuální procházky po Zoo Praha.